Můžu začať. OK. Rozvíjej se, Twin Star, nejkrásnější ze serverů. Od rána noci budeš vědět světu. Káta jak květinka, klíčí do poupěte. Ten, kdo lidi miluje, tomu nejvíc kvete. Yo, OK boy, od rána bugům třeba pomoci, Game Lot už je minul. Lost Twin Star je revolucí, mý jméno je Harvey, Dead Knight hází larvy, defíry a ještě k tomu rýmy, Rogu nahází stalny barok, má svý trapy a game zase bany, ahoj spamy guildy, ale tam já nechci, my jsme Warzone creatři, tam je všechno lepší, Twin Star Times si přečti, nejsou to jen řeči, udám být v křeči, tak už Harvey mlčí. Káta jako květina, Koupěte, dobře na tom děláte, hlavně nezaspěte. Tak to je všechno. Tak tedy. Kdyby si měl v sírkách krásnýho čmeláka, to by se dobře žilo, to by se soudilo. Jenomže ty jen máš suchýho bodláka a ten nikoho neláká. Nikoho neláká. Všechno.